Takže čaute lidi, dneska jsem tady, já, Bruno, dokonce u sebe doma. Juhu. Byl jsem totiž u kamaráda. A u toho jsem jedl ty Doritosky, jak jste viděli z minulých videí. To znamená, že dneska jsem doma. Co asi jinýho bych natáčel než pálivé jídlo. Takže Lay's Max Strong a já nevím, čili paprika a limetka. Jak to bude chutnat? Jdeme to chutnat, já to nechci kecávat zbytečně furt. Kámo, já jsem tak dobrý v otevírání prostě jídel, že to jste nikdy neviděli. Hej. Prosím lidi, nehejtujte mě. Funguj. Jippí, konečně, nekecej, tyjo. Fakt, že jo, dal jsem to. Takže smell test, jak to voní. Takže, abych vám řekl pravdu, voní to jak kebab. Nebo döner. A teď konečně taste test. Mňam. Víte, jak to, co to chutná? Ono to chutná, jestli znáte, italské curry. Mňam. Škoda, že to ten kamarád nemůže ochutnat. Mňam. Aby jsme se shrnuli, jak moc se pálivé, já jsem určitě pálivější věci, ale je to dobré. Fakt to je hezky pálivé, mě to chutná. A to je asi pro dneska všechno. Čau.